Gratulace nově zvolené slovenské prezidentce mířily celou neděli od desítek českých politiků. Prezident Miloš Zeman se těší na setkání se Zuzanou Čaputovou a věří, že československé vztahy a spolupráce Vyšegrádské čtyřky zůstanou nadstandardní. Petr Fiala z ODS poukazuje na velké naděje, které do Čaputové slovenští voliči vložili. A bývalý premiér Mikuláš Dzurinda v Praze řekl, že Čaputová naváže na politiku Andreje Kisky. Nemám najmenšiu pochybnosť, že by zaváhala, čo sa týka zahranično-politické orientácie Slovenska. Je to človek, ktorý je oddaný, celkom evidentne oddaný transatlantickému spojenectvu a nášmu účinkovaniu v týchto štruktúrach. Myslím, že to je jasné vítězství pro evropsky orientovaného kandidáta, pro západně orientovaného kandidáta a jasná správa také současné reprezentaci Slovenska, že nálada ve slovenské společnosti velí směrem k modernímu státu. Ukázalo se, že slovenská společnost je v mnoha ohledech velmi rozezlená, velmi nespokojená se stávajícím establishmentem a je ochotná volit kohokoliv, kdo proti tomu jde. A tady se podařilo zvítězit nejen ženě, ale podařilo se navíc zvítězit ženě, která nesla celou řadu velmi progresivních, velmi liberálních, velmi svobodomyslných témat. Já věřím, že její zvolení bude znamenat pokračování těch vynikajících česko-slovenských vztahů. Jsem přesvědčen, že v těch hlavních směrech bude pokračovat v politice, kterou prosazoval pan prezident Kiska. Zatímco většina českých politiků vítězství Zuzany Čaputové v prezidentských volbách uvítala, předseda hnutí SPD Tomio Okamura je vůči jejímu vítězství kritický. Slováci si zvolili prezidentku, která otevřeně podporuje likvidaci tradičních hodnot, likvidaci tradiční rodiny a podporuje likvidaci suverenity národních států. Já doufám, že paní Čaputová nebude tak v silném sporu s panem předsedou Smer sociální demokracie na Slovensku, s panem Ficem a že se pokusí najít společnou řeč už s ohledem třeba na ústavní soud na Slovensku či další problémy, které bezesporu na Slovensku musí být řešeny. Na Slovensku se o hlavě státu v přímé volbě rozhoduje od roku 1999. Nynějšímu prezidentovi Kiskovi skončí pětileté funkční období v polovině června. Z Prahy pro TA3 Zuzana Kábelová.